Strana 55, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si zadání slovní úlohy. Jeden tréninkový okruh měří 6 km. Cyklista z Andory na okruhu ujel 66 km. Cyklista z Lucemburska ujel 72 km, cyklista z Irska 84 km a cyklisté z Kosovské republiky a Kypru 78 km. Tak než se pustím do těch dalších tady úkolů, já si to trošku musím představit. Co to je tréninkový okruh, který měří 6 km? Tak. Cyklista sedne na kolo, jede, trénuje a vrátí se do toho samého místa. Objel okruh a ten náš tréninkový okruh měří 6 kilometrů. Tak, takže toto je tréninkový okruh. A cyklista z Andory, kolikrát objel okruh cyklista z Andory? Takže úloha A, čili ten Andořan ujel, ujel 66 km na tom okruhu. Čili on sednul na kolo, 6 km, ještě jednou a už ujel 12 kilometrů a takhle kroužil. A najednou měl na tachometru na kole na je to 66 km. A já se ptám, kolikrát to objel do kola. Čili ten okruh měřil 6 kilometrů. Tak, taková jednoduchá slovní úloha s jednoduchým zápisem. Tak, jak to vypočítáme? Jednoduše, kolikrát se ten okruh vejde do té ujeté vzdálenosti? 66 děleno 6. Tak, jak to vypočítáme? Je to zase dělení mimo rozsah malé násobelky, tak musíme rozkládat tohle číslo. 66 rozdělím na tady desetinásobek 60 plus 6 a oboje to vydělím 6. Tak, a ty podíly potom sečteme. 60 děleno 6 rovná se 10, 6 děleno 6 rovná se 1, 10 plus 1 rovná se 11. Já tvrdím, že cyklista z Andory objel tento okruh 11krát a potom najel 66 km. Je to tak? Výborně. Je to tak, objel okruh 11krát. Takže tuhle tu odpověď nezapomeňte dopsat, až to budete psát do sešitu a podíváme se do dalšího cyklistu. Kolikrát objel cyklista z je, co to je za vlajku? Lucemburska. Lucemburčan a ten Ujel 72 km, takže podobně. Ujel 72 km. No, a ten okruh se nezměnil. Okruh se nezměnil, ten je stále 6 km. Tak, praví tečko, potrhneme a počítáme. Tak, a zkusíme to. 72 děleno 6. Čili tím zjistíme, kolikrát se ten 6-kilometrový okruh vejde do té 72-kilometrové vzdálenosti. Takže 72 děleno 6 můžeme počítat tímto způsobem, anebo to zkusíme v hlavě. Čili desetinásobek 60, 72 rozdělím na 60 plus 12. 60 děleno 6 je 10, 12 děleno 6 je 12 je 2. Jo, ono to je 10 plus je 12. Jo, já jsem se tam přeblept. No, ale on ten výsledek je stejný. 72 děleno 6,11,12. Je, je to tak? Jo, je to tak. Cyklista z Lucemburska objel okruh 12krát. Takže vy tam doplňte ještě odpověď, no a pokračujte uh, ve výpočtu, jak se dařilo Iřanovi a ještě těmhle cyklistům. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano a jestli budete počítat tímto delším způsobem nebo tím kratším, už záleží jenom na vás.